troška sádry, troška mrkve. Možná buď to bude dobrá polívka, nebo bude trošku hrudková. Neseš právě. Vy ho stavíte nebo bouráte? No teď ho bourali, hele. To je vchod, to je zip. Teď ho bouráme. Tady je Turistí, že jdu zrovna kolem. Hele, Beník přišel, hele, tady je, Beník je nejlepší. Ne, poslouchej, to je blbost, vole. Tady je vrchol, tady je vrchlík, vole. Ty, ale tady se nesmí stavět výškové budovy, tady si v chráněné krajinou oblasti. Protože... Vy chcete poradit? Pojď, sviť. Tady vidím, že se opravdu staví stan poprvé. To je... Pchaj teda. Oni mají hlad, ale to pojď. Ahoj. Už jedem za peníze, je to dobrý. Kde jsi se nám poučil? No tam elektronický. 3krát jsem tam byl. To je příhoda, ne, to je příhoda na celý den. Když jsem to jako vyštudoval, jak se kupuje skupinový jízdní pro 12 lidí, tak mi to řeklo, že to chce 112 korun v kovovkách. Tak jsem spočítal, že mám 109, tak jsem se prošel přes celý vlak zpátky, od Čabase jsem si půjčil 3 koruny. Šel jsem zpátky, zase jsem se proklikal až na místo a řeklo mi to, že to chce 117. Tak jsem řekl, že už teda zpátky nepůjdu, tak jsem odebral jednoho cestujícího, takže jeden z nás jede na černo. A když jsem dal tisknout ten lístek, tak tam jsou dole skleněný dvířka, které se odvírají dovnitř a ten lístek se neutrh a zůstal za ním a vyset. Mr. Bean Adre, ale. To je povinnost na hodinu elektrický to koupit, jo? No jistě, no tak musíš mít jízdenku, tak buď si musíš koupit. Tak já to vůbec nevím. Tady když vezeš dovnitř, tak je napsáno vůz bez průvodčího, no. Ty, ono nám to ujelo! Tak to je výborný, my jsme měli vystupovat. My jsme se chtěli zeptat, kde vystupujeme. No tak to je výborný, my jsme nevystoupili. Co teď budeme dělat, teď pro nás musí mamu dojet. Prosím? Super! Vystupujeme jedem příštím vlakem zpátky. Koupíš nám lístek zpátky? To už pojedeme za černo. Plastík nás zklamal. Blízko? Ruch, víno. Tomiku, to je ono. Já jsem ten středeční, já už jsem v kempu věděl, že bude malé, ale nevěděl jsem co. No, přesně, jsme si to odbyli, jo. Se zeptal, já jsem úterní, No, čtvrteční protože vlastně. holky chtěli jet autem a já říkám, pojďte, bude dobrodružství. Pojďte s náma. A bylo. A teď mám dilema, musíme platit znovu, když jsme přejeli. My to nestihneme, že jo? Děkujem. Tak, kdo to vezmete na sebe, tu odpovědnost a zmáčkněte to? Ne, ještě ne, bre, až tam to řekne, říkala paní. No. Paní výpravčí řekla, že má zastavit radojete. Můžu to řekla radši. Jak to dělají, to musí přijet někam dřív, ne? Už to ví i Mašinfíra, on to říkal, aby nás vysadil. Aby se nás zbavili. Jinak se nás nezbaví. Bene, tady za to se má zatáhnout. To byla krásná jízda. Díky, díky. Pak se rozejdeme, Péťa, já i Klára. Nebe bude zase jako Wolf. A ještě 1000 let se bude zvedat pára. Nad propastí Niagara Falls. To nemusíte vždycky přijít z druhé strany. No. To není jako povinný, to prostě jenom někdy. Ne, já prostě... My jsme si říkali, než sem dojdeme, aspoň se nebudeme dělit. My si to pivo vypijeme a my se potřebujeme projít. Asi nesedělí. No ještě se nám to, protože jsme to nestihli, no. Jsme to měli krátký. Hele, takhle se leze Monteveres pospátku. Jo. To vyřešil, já se nevěděl, nic mi nedělej, jenom kdybych spadnul. Kdyby spadl, tak ho zašlápni. Já nespadnu, já už to vidím, dobrý je to. Ty vole, to je středověký most. Jo. Kdo říkal, že se nebudeme pohejbat? Rok. Je to libový. Já to beru. Hele, ty ostatní. Teď je to dobrý, čoch tady mám sebou. Tak je to v pohodě, já už jsem se dá. A krátký štuchy. Otočí. Tak já jsem myslel, že No. Tak a spí na břeh. Pojď sem, já ji chytím.
Dobrý, mám jí. Pozor, větve. Chyť se. Ty dopředu, Tome, ty dopředu. Můžu pádlovat. Dopředu a ty kontra. Tak. Pustíme ji, nevadí. Plave. Šopni dopředu. Tam je to lepší, dobrý. Přitáhněte ke břehu. Doprava. Levácím zabrat, pravácím přitahovat. A ono mezi náma s Bačkorou voda taky není žádný přátelák, tak trénuj. Ty sirky takhle nezáleží. Tomíku, ty máš 3 sestry? No, tak to si nezaplávíš. Tak to byla první sestra, tak vyndej druhou. A to ti spadlo do vody, ty sirky. 3 sestry, dej tam 3 sestry. Ty na to... No jo, hoši, to je zálesák. Vy děláte co jako? No my se bavíme docela. Běžte za náma, protože se možná uděláme. Musím upozornit, já jsem omezený, jo? Já mám omezený pohyb, fakt, jo? Omezený jsme tady všichni. Prostě jenom do toho bude to dělat. Já bych chtěl malinko vlevo a pak hned dopravo. Malinko vlevo. Tak. A teď hned doprava, když to půjde. Teď se zkučíme trochu. Hoši, teda, kdybyste mohli jet Zambezi klidně. Bacha, větev, Kondory. Startuj! Historický portál z nepálených cihel. Jdeme na skály! Odraz se Bacha, ať nejsi ve vodě. Dej pádlo nad sebe! Dobrý, hoši, dobrý. To tady nějaký opevnění. Stejně půjdeme na levý břeh pak, no. Tak poslední historický most, si hoši prohlídněte, Stadický. Uvolněné odpoledne. Přál jsem vám delší projížďku, abyste si, když jste vážili cestu, no ale počasí bylo proti. Je 5, no, že bychom to dali ještě jednou, myslíš, jako.